Twins Hina Hina je anime, kterému se povedlo absolutně zneklidnit celou globální anime komunitu. Vzniklo o něm spousta videí, článků, vyjádření a i tady v našich končinách se o něm lidé zmiňovali. Takže počítám s tím, že i vy dané anime alespoň od pohledu znáte, protože nežijete přece pod kamenem, ne? Dobře, dělám si z vás prdel. Všechno tohle se odehrálo asi už před půl rokem a po pár šílených tvrzení, která se k nám dostala od vedoucího projektu, se dané anime vytratilo do díry masivnější než je ta, co je v Gachiakutě. A nikdo o něm už od té doby absolutně nepromluvil. Prostě chcípl. Každopádně já jsem se na tuhle abnormalitu rozhodl podívat trochu pod jiným úhlem pohledu. A obecně se společně zamyslet nad tím, co bude dál. Umělá inteligence ti sebere práci. Co je tohle za zvíře? Ale abych nepředbíhal, umělá inteligence je fenomén a přemocný nástroj, který i když existoval ve formě strojového učení již desítky let, se pár menších firm, jako například, nevím jestli vám tohle něco řekne, OpenAI, rozhodli tento uzavřený svět, který doposud spíše fungoval na pozadí spousty produktů, aniž by o tom někdo věděl, zcela jinak uchopit. Ukradnout spoustu volně dostupných dat, která jsou přece na internetu, takže musí být zdarma, investovat drtivou většinu jejich kapitálu do marketingu a vytvořit rozhraní, kde uživatel bude moct přímo s transformátorem intuitivně komunikovat. A bang! Máte tady konec světa! Film Já robot! Tony Starkovu noční můr! Možná jen prostě zatraceně dobrý předvídač slov, který se tváří jako něco, co přemýšlí. Prostě máme ChatGPT a 90% celosvětové populace, včetně mě, se z toho můžou postat. Protože to bylo něco zdánlivě novýho a hlavně to znělo sci-fi, advanced, tech bro, Tesla Boring Company, Crypto Satoshi Cruise Ship, Hyperloop Cybertruck. Pane, vy jste genius, tohle je nejlepší finanční příležitost, co jsem viděl. Vemte si moje peníze. Nevadí ti, že to, co ti prodávám, je doslova pozlacený hovno s nápisem Tech Bro Scam, ale je na něm logo Tesly. Umělá inteligence se od těchto dob začala masivně rozšiřovat, až to došlo do takových sraček, že si v Elektru nemůžu koupit ledničku, aniž by v sobě neměla skurvenej Microsoft Copilot do... Jo, doufám, že jsem situaci nastínil dostatečně světle, protože prostě AI telefony, AI grafiky, AI auta, AI mikrofony, AI kamery, AI počítače, AI s AI, anebo AI sprchový gel a třešnička na dortu, AI kohoutková voda. Jestli někdo z vás sleduje akciový trh, tak z historie můžete vidět možná určité podobnosti, ale hej, nechci nám zábavu a tak by se hodilo možná jít řešit to z názvu videa, když jsem takhle odbrousil od tématu. Prostě s AI se stal takový fenomén, že se dostala i do světa anime, kde konkrétně tenhle projekt byl absolutní podvod a proto se na něj taky i hned zapomnělo. Abych nepředbíhal, ve zkratce se jedná o anime, co údajně mělo být z 95% vygenerovaný pomocí umělé inteligence, což je lež. Ale i kdyby to byla pravda, tak jako To anime vzniklo asi tak, že se vzal obrázek z reálného světa, slapnul se na něj AI filtr a nad něj se dal nějaký 3D model VTuberky, kterou následně taky oplodnili nějakým generickým AI free trial filtrem a voilà, máte něco, čehož konzistence je horší jak Rottweilerova sračka, kterou měl po konzumaci prošlého masa z KFC. Ne, teď vážně, ty pozadí, kdyby se upravili, nevypadají zas tak špatně, což není úplně skibidi, protože můj kamarád, co kreslí, je cool. Každopádně jinak postavy jsou tragický. AI sice dělá dobře pozadí, ale nedělá dobře věci, co se hejbají, což sice hlavní postavy Slice of Life anime moc reálně nedělají, ale stejně to pořád vypadá jak hovn. Když přijde scéna, kde je potřeba jedno pozadí zobrazit z více úhlů, tak to umělá inteligence zvládá hůř jak můj kamarád, co 4 roky nechodil do školy a teď bude maturovat. Působí to opravdu někdy až komicky, protože jsem si myslel, že nejhorší CGI jsem už viděl v Berserku 2016 a nečekal jsem, že to trumfne zasranej Slice of Life. Jestli chcete nějaký jiný hodnocení tohohle konkrétního anime, tak je to na rovinu brutální odpad. Jestli vám to ještě nedošlo. Studio volilo taktiku volného bloku z voleb do poslanecké sněmovny z roku 2021, aka jdem udělat nějakou totální sračku, jen proto, aby jsme z toho měli love. Právě tvůrci tohohle anime akorát využili zmiňovaný AI hype Bubble Train a prostě udělali odpadní anime s ještě horším příběhem a blablabla. Jen proto, aby na to mohli nalepit 60 AI marketing bullshit nálepek a poslat daný dílo do světa. To je reálně všechno, co se tady stalo. Plus vlastně z toho nikdy ani anime nevzniklo. Je to jen jedna epizoda,
která fungovala jako takový nějaký rage bait. Každopádně ohledně AI a těch prací, tohle anime za mě na stůl vytáhlo poměrně nepříjemného, smradlavého, umělého, inteligentního strašáka jménem vezmou práci. Umělá inteligence nám vezme pracovní místa. Umělá inteligence je za mě fakt revoluční nástroj. Můžete díky ní mnohem jednodušeji vyhledávat, učit se nebo si například konečně zobrazit smluvní podmínky, aniž byste museli číst 121 stránek A4. Díky umělé inteligenci můžou content creatoři nebo developeři tvořit mnohem více ambicioznější hry nebo projekty, protože místo outsourcování věcí, co jsou potřeba z odvětví, ve kterých se daný člověk nevyzná, si je prostě můžete vygenerovat pomocí umělé inteligence. Ale co když bude umělá inteligence tak dobrá, že vaší činnost ze hry naprosto vyřadí? Tohle se ale podle mě nestane, protože tahle inteligence, co tady dneska máme, prostě funguje na bázi předvídače a vstupních dat a nepřemýšlí sama. Takže představa, že umělá inteligence bude všechno dělat za nás a vezme nám všem práci, je dle mého názoru lehce přitažená za vlasy. Samozřejmě můžu se mýlit a za pár let se nad mým videem budou roboti, co vyhubili lidstvo. Smart jokes on you! Jinak jsem za celý video zapomněl zmínit, že já osobně si myslím, že umělá inteligence je, i když jsem to tady kritizoval, dost velká revoluce a rozhodně to změní většinu průmyslů a většinu procesů tvorby obsahu tady na internetu. Jinak v mezičase, než tohle video vyšlo od nějakého června do teď momentálně října, vzniknul model od ChatGPT AI Sora 2, který mimochodem vypadá takhle, takže jo, vybíjí se to fakt každým dnem a když si rozhodně nemyslím, že anime se bude generovat přes jeden prompt, tak to bude určitě mnohem dostupnější a každý skoro si bude moct vygenerovat nějaký svoje mini animovaný kratší videjko, což je za mě fajn, ale samozřejmě jsou tady i nějaký nevýhody, ale na tohle bychom se když tak mohli podívat v nějakém dalším videu. Jelikož ale chci, aby tohle video bylo zajímavější, jsem se rozhodl uspořádat takový menší party podcast a zeptat se pár menších fellow tvůrců, jaký mají oni názor na umělou inteligenci. Takže jejich kanály máte v popisku a dejte jim odběr. Jo a mě taky prosím, děkuju moc členům kanálu, miluju vás, členství 20 korun. Rozhovory teď! Jaký je tvůj názor na generování obsahu pomocí umělé inteligence? Well, to je docela abstraktní otázka hodně, že jo, ale jako... Trošku se bojím, protože já jakožto student umělecké školy se teďka pomalu začínám litovat, že jsem na tu školu šel a nešel jsem dělat třeba doktora, protože to, s čím já se patlám teďka třeba týden za domácí úkol, tak to zvládne umělá inteligence během 3 vteřin. Hele, myslím si, že umělá inteligence dokáže vytvořit vážně skvělé věci, jenže když to bude všechno tvořené jenom umělou inteligencí, jako všechny ty anime a takovéhle věci, tak si myslím, že to bude tak trochu jako solidní Matrix shit, protože tady bude na jednu stranu stroj, který ti bude říkat, že hej, bráško, prostě tady máš filmeček a drž píču, prostě neotravuj nás. Já si myslím, že tvorba obsahu, co se týká těch filmů, seriálů, tak už to je vlastně pro mě dost podobný, jako víš to už zažíváme delší dobu, jako to je YouTube videí, že prostě máš taky videa, už to jsou obzvlášť ty shorty, které bývají prostě generovaný plně umělou inteligencí a to a dabování a všechno a já osobně teda ve chvíli, co takhle překousnu to, když někdo používají na náhledovky nebo něco takového, nebo ji použije někde pro generaci nějakých určitých obrázků ve videu a já to poznám. No ale v tenhle momenty to jako jakž tak překousávám, ale v momentě, kdy se koukám na short a zjistím, že ho dabuje AI, tak ho instantně vypínám. To jsem se dal jako pravidlo prostě, protože nehodlám podporovat někoho, kdo není schopný udělat tu minimální prostě effort dát do toho, že by si prostě to byl schopný nadabovat, že by udělal aspoň ten voice over, že prostě je ten člověk tak línej, že není schopný prostě chvíli mluvit a sestříhat to do jednoho shortu, tak nemá smysl pro mě na to video koukat, no. Když prostě vidím nějaký AI vygenerovaný film, seriál nebo video, tak si říkám prostě je to úplně soules, nemá to duši, nemá to prostě nic do sebe, je to prostě úplně vrchol prostě korporátní lenosti. Nelíbí se mi to teda upřímně. Záleží za jakým účelem. Pokud fakt jako prostě uděláš film nebo video, za který chceš třeba prachy, uděláš to pomocí AI a nemáš v tom prostě žádnou jako ruku a je to prostě úplně AI slop, tak nemyslím si, že by si jako z toho měl dostat žádný prachy, nemyslím si, že by to jako vůbec mělo být. Vevnitř mě to přijde jakoby blbý, že prostě ty filmaři nebudou mít co žrát. Jako to je moc nákladný na to, aby to dělali lidi a když to prostě bude umět udělat umělá inteligence do pár minut nebo hodin, tak už bude jako zbytečný někoho platit. Ale asi budou nějaký regulace, aby se to nestalo, tak ono, třeba na YouTube mě to docela vadí, protože pak tady jsou lidi, kteří mají víc znutí jak já a používají na to AI. Hele, já bych radši, aby tam AI vůbec nebyla. Ale pokud to třeba používají jako vědci
věci v medicíně nebo pro nějaké jako dobrý užitky, které nejsou úplně kreativní, ale dokážou jako pomoct, tak asi v pohodě, ale na tu kreativní činnost jako fakt ne, hele. Filmy a seriály jsou tak nějak vytvořený na to, aby lidi vyprávěli příběhy dalším lidem, aby třeba prostřednictvím těch příběhů tak dávali něco do života, jako třeba prakticky všechny jako dětské animáky jsou určený tak, aby se nad tím reálně někdo i zamyslel, takže pokud umělá inteligence bude dělat filmy a seriály jako celkově, nemyslím si, že dokáže pochopit tu lidskost a myslím si, že to v tom půjde docela vidět. Kdy si myslíš, že se dostaneme do doby, kdy AI dokáže plně nahradit většinu procesu tvorby animace? Podle mě to bude buď to třeba za 50 let, anebo třeba za 3 týdny. Pár let jenom ty nástroje, které jsou už jako dost vyvinutý, tak ještě nejsou přístupný běžným lidem. Do 5 let úplně v pohodě, kdybych měla konkrétní dobu, protože když jsme viděli, jak moc se posunulo za poslední, já mám pocit fakt jako, že se posouvá roky a roky, ale když se pak podívám. Myslím si, že kompletně obrázky nebo krátké filmy, tak do 3 let, kámo. Zatímco jako celý anime, ať už filmy nebo seriály, tak si myslím, že to bude trvat trochu díl, protože ta práce na tom přece jenom o něco náročnější, ale myslím si, že do nějakých jako třeba 6 let si myslím, že je to absolutně reálný. Kdybys mě zeptal tak rok zpátky, tak ti řeknu, že je za 20 let. Teďka bych ti řekl tak za měsíc. Ale jako myslím, že jako asi se to stane, že to jako bude schopný udělat, ale fakt si nemyslím, že to lidi budou dobrovolně sledovat. Já bych řekl 5 let, ale to je kvůli tomu, to musí vyladit a ono fakt jako si to netroufnou používat do nějakých fakt jako větších ověřených projektů, prostě ani větší korporáty podle mě jako by úplně, no, že jako, ale nejhorší je na tom fakt to, že, nebo nejhorší, I guess z mýho pohledu, že nějakým lidem je to fakt úplně jedno, že jim je jedno, jestli jim to informace předá prostě lidský hlas, robotí hlas, nebo prostě očividný text to speech. A teďka toho právě začínají využívat extrémně ty společnosti, teďka jsou úplně všude zaplavený tyhle ty Shein a Temu reklamy, které jsou naschvál dělaný tím nejvíc robotickým hlasem, že jo? A i kdyby nakonec umělá inteligence dokázala udělat jako všechno 10krát tak dobře jako lidi, prostě vygenerovat člověka 1000krát přesněji než prostě nejlepší umělec na světě a bla bla bla. To najednou přijde do toho momentu, kdy všichni budou používat umělou inteligenci a jakmile bude všechno umělá inteligence, tak to začne být nuda. Snad někdy přijde někdo, kdo si řekne, co kdybych udělal něco originálního a zase prostě udělal něco čistě lidského. Hele jo, ale zároveň si myslím, že umělá inteligence jako může nabídnout něco dobrýho, protože i v dnešní době třeba právě v tvorbě anime, tak existuje spoustu věcí, které se nikomu nechtějí dělat. Podívej se na animátory prostě v anime, který je veřejný fakt, že většina z nich jsou kompletně přepracovaný a některý z nich prostě aj umírají na to přepracování. Když by to jsme určitě jednu z těch otázek na tu budoucnost, že jo? A já si myslím, že to není jenom s filmovým a animačním průmyslem, ale úplně se vším, co se týká toho AI. A to je vlastně nejenom s AI, ale to i vlastně i teďka už s internetem a se vším je to hrozně znát. Prostě fakt se nachází skupina lidí a rozšiřuje se čím dál tím víc a do budoucna to bude podle mě ještě víc jako znát, že se fakt bude rozdělovat ta společnost na víc jako táborů. Což jo, ty bubliny už známe dávno. Ale o čem mluvím já je to, že fakt bude větší a větší skupina lidí a já hádám, že budou její součástí, který prostě fakt budou aspoň někdy opravdu říkat jako stop těm technologiím a prostě budeme tady mít nějakou lidskou konekci, že jo. Podle mě bude víc a víc kanálů oblíbených, jako je prostě třeba v zahraničí Voice Critical a takovýhle kanály, který mají opravdu tu lidskou konekci tam a je to prostě simple mluvení, jako to bývalo dříve. A reálně se to podle mě začne vracet. Ale mně přijde, že je trochu divný, že my lidi absolutně nechápeme, jako nerozumíme konceptu mozku, že vlastně jako, že chápeme nějaký 10% toho, jak to přesně funguje, ale většina jako toho je velká záhada. A pořád prostě máme zapotřebí vymýšlet si vlastní mozky, i když vlastně nechápeme, jak ten mozek funguje, tak si vlastně myslíme, že jsme dost schopní na to, aby jsme si mohli vytvořit nějaký umělej. Jaký myslíš, že tohle bude mít dopad na filmový průmysl? Já si rozhodně myslím, že některé studia a korporáty budou tvořit AI generované filmy a seriály. Tady nastává problém. Bude to někdo reálně sledovat? Jako fakt se prostě zamysleme nad tím. Proč by někdo sledoval AI vygenerovaný content? Nemyslím si, že umělá inteligence minimálně v nejbližší době jakože bude dostatečně dobrá na to, aby se mohly filmy prostě a seriály a prostě všechno produkovat právě čistě jenom s ní. A až to nastane, tak si myslím, že pořád budou daleko úspěšnější právě filmy, na kterých pracují lidi, protože lidi reálně chtějí dostat něco, co je autentický, ne něco, co je čistě jenom vytvořený za finančním ziskem. Tady můžu krásně navázat ty vole sám na sebe, to je úplně super, ale můžu použít slovo generace, které mám velice rád. Až přijdou další generace, které budou vyrůstat už od malečka na tom,
Takže budou vlastně, víš co, my jsme navyklí na to, že máme prostě telefony. A to oni budou navyklí na to, že všude je AI generovaný content a všechno. A pak vyrostou a byly jako, no u nás už je to od malých, a budou na to zvyklí, že jo? Vy budeme prostě vědět, rozlišovat to třeba nějak, ale myslím si, že to zase splne do jednoho, no, možná i. Jako ještě tady celá ta věc, že hromadu lidí to baví. Někdo chce dělat animovaný filmy, někdo chce natáčet filmy, někdo prostě je to naplňuje, ale když potom přijde někdo, Exceli, můj počítač to udělá rychleji než ty, tak proč se snažíš, ty zbytečná trosko, tak nelíbí se mi to. Běžným konzumentům to asi bude jedno a prostě budou mít víc filmů a asi to bude i levnější sledovat, když to je lehčí na udělání. A na filmaře asi jako budou furt lidi preferovat tu lidskou práci, ale pokrytci, kterým to je jedno, ty asi spíš půjdou potom AI, no. Kdy malíři, když vytvářeli obrazy, tak byli turecky nasraný, že začaly existovat fotky, protože fotky jim svým způsobem nahradily práci. Ale zase, i když jim svým způsobem nahradili práci, no tak umělci si našli uplatnění i tak, protože dokázali vytvářet něco, co fotky nikdy nezachytí. Takhle na to podle mě budou reagovat konzumenti, že jako pokud do toho nějak heavy nezasáhnou zákony, tak tady to podle mě bude to, co to bude, že to prostě fakt splyne jako každá jiná technologie, jako když se začal používat CGI ve velkém. Prostě myslím si, že se to dostane do momentu, kde se bude fakt rozdělovat filmy jako jedna z kategorií třeba na bylo vytvoření pomocí umělé inteligence a nebylo. Nebo že se bude ukazovat, jak moc na to měla podíl AI, že to bude ten standard ukazovat, jak moc na to měla podíl AI. A bude to jeden z možná z faktorů, podle kterého si to třeba lidi budou vybírat, nebo podle kterého to budou hodnotit, že bude prostě, já nevím. Do extrému to může dojít, že bys měl Oscara, který by byl na to, že nejlepší film vytvořený pomocí umělé inteligence a byla by to samostatná kategorie a všechen zbytek bys třeba hodnotil bez umělé inteligence. A nebo to může být naopak, že všechno bude s AI a budeš mít jednu kategorii, která bude nejlepší filmy bez umělé inteligence třeba. To se reálně dokáže představit, že by mohla být budoucnost, jo. AI bude schopná něco takového udělat, tak jediný rozdíl mezi tím bude, jaký úsilí mezi tím bylo, do toho bylo vložený. A otázkou bude, jakou hodnotu má lidské utrpení. Jakou hodnotu má to, že se koukáš na anime, který bylo vytvořený přepracovanýma, nevyspalýma animátorama a o kolik je to vlastně lepší kvůli tomu, že na tom pracovali tyhle ty otroci, než když je to vytvořený čistě jenom lusknutím prstu. Ale zase, aby jsme to používali jako na všechno a pak byli úplně blbý, tak to mi taky moc nelíbí. No, prostě vždycky budu preferovat lidskou práci, ale tomu pokroku umělé inteligence se asi nevyhneme, no. Že jako vsázím na dobrotu a mozek lidstva, že prostě budou preferovat něco, co vytvořil člověk s nějakým úmyslem, než robot, co to vyplácnul prostě jenom proto, že může. A myslím si, že určitě budou nějaký regulace, myslím si, že prostě to, že k něčemu, co je vytvořený AIčkem, tak napíšeš AI, je to nejjednodušší, co můžeme udělat a myslím si, že to bude tak nejčastější, co proti tomu lidi reálně budou dělat. Ohledně legálním jako právům k AI, podle mě jako by si ten content AI měl nějak jako regulovat, nebo by na to prostě měli padnout nějaké jako legální, jako chápeš, prostě zákony. Ale hlavně jako ohledně toho, že to prostě chápeš, jako prostě krade úplně z celého internetu, jako data, který prostě chápeš, jako my jsme před 10 lety neměli tušení, že prostě něco takového se může prostě stát. Říká se to ovšem, je to solidní kliše, ale jakože kdyby to nebylo kliše, tak by to ani nebyla pravda. Prostě umělá inteligence je dobrý nástroj, ale špatný pán samozřejmě. No a co se týká animací, tak já si myslím, člověk by si řekl, jo, tak AI umí generovat, že jo, takový cartoon věci, že nebo 3D animace, že to prostě jako nezvládne tak dobře realističnost, ale zvládne to prostě fikci hodně dobře. Ale tam si myslím, že to reálně bude prostě podobný, jako se používá CGI třeba, ale že aby reálně vzniklo dílo, který bude fakt kvalitní a nedopadlo to, jak prostě některý výtvory, co teďka působí, že by fakt vygenerovalo AI, co vycházejí občas, tak to bude muset tam být stejně ten lidský kontakt na to. Že to prostě fakt bude muset být nakonec dotažení člověkem. To si fakt myslím, že to takhle bude vypadat. Jako, možná to je prostě moje nějaká utopická to, ale já si fakt nedokážu představit, že by ten filmový animační průmysl byl natolik pozměněný, že by tam to AI fakt hrálo až tak velkou roli. Já si myslím, že to prostě bude jako nástroj jako každý jiný, no, že to prostě lidi hrozně přehání aktuálně, jak je to meta. Takže já děkuju moc všem hostům, co se v tomhle videu objevili a děkuju členům, co se připojili k nám na náš kanál. Díky za sledování, mějte se a čau.